Step in! Poprosím paní Margaretu Páškovou, aby si nachystala klapku. Usměli jsme tím mužů. Pravý český film. Minuta do startu. Zeptám se běžců a běžkyní, jste připraveni? Chcete si to tady užít? Neslyšel jsem. Chcete běžet? I v tomhle parádním počasí, na který jsme se těšili celou zimu. 30 vteřin do startu. Odpočte ty běžce trochu. 20 vteřin do startu. Možná bych uklidně tam pino stezky krásnou páskou, kterou máme nachystanou pro vítěze. 20 vteřin do startu. Poprosím pana prezidenta. Poprosím diváky o výpomoc. Odpočítat. 10. Není vás slyšet. 3, 2, 1, start! Okay. Hop, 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 makej, makej, makej! Štafetový kolik. Ty štafety byly na startu primátor města Zlína, tomu zvládáme na Ačko. Tak uvidíme, jestli bude připravený na ten slavnostní ceremoniál to proč. Tak, pokud jste právě teď přišli, říkáte si, co to tady je, co se to tady vlastně děje před Zlínskou radnicí. Festival Monaku Zlín. Samozřejmě spousta doprovodných aktivit, exhibicí, ukázek, workshopů. Můžete se nechat namasírovat.
poctivé festivaly, kafe, nějakou tu dobrotu. A právě tam se sešel včera štáb. Usmívejte se smutným mužům, právě teď a tady. Takže se usmívejte. Nejenom muži, ale všichni. Tak pan Česný Vančera už dává tu pistoli do pouzdra, už se nebude střílet, už bylo odstartováno. A pak už samozřejmě jenom ty příjemné povinnosti. Potom třeba dekorace vítězů a tom slavnostním květinovém ceremoniálu, který bude 17.30 v proběhnutí všech těch prvních třech jednotlivých věkových kategorií, a bude sice na půlmaratonu. 19.00 slavnostní vyhlášení všech vítězů všech kategorií festivalu a půlmaratonu. Já jsem přidal mikrofon Andřeji a Ondra tam má různé vstupy. Stage z toho hlavního pódia. Samozřejmě tady je infopanel, kde si můžete prohlídnout, kdy se běží ta desítka nebo půlka, půlmaratonská trasa, kde jsou ty bufety, ty fitzóny, čerstvovací stanice. Ještě ten je krásný, pohodový, slunečný odpoledne tady na Zlínském náměstí. Pavel, já vám děkuji za slovo. Přesouváme zase tady za atrakcemi, které jsou přímo v centru náměstí. Sportcentrum vlastně tady se skáče o 106, děti dovádí i bez instruktorů to ne. Pojďte si taky klidně trsnout, zaskákat. Můžete se zastavit u stánku našich partnerů, jako je třeba NN pojišťovna, penzijní společnost. Stavte se tam pro cukrovou vatu, malování na obličej. Chystá se taky další ukázka v rámci naší speciální úrampy Speed Zona, která nám tady vyrostla přímo naproti hlavní stage. Takže už za zkontroluju čas nějakých 50 minut. Možná i se slunečníci si zaskáče, na co? Dobrou chuť přeji. Trénuji. Další show, kterou si pro nás připravují z VSA Extreme. Máme tady taky stánek našich partnerů společnosti Food Life a Taš Stata. Ahoj, dobrou chuť. Malinovečka, malinovečka, tyjo. Takže kdo byste chtěli, tak můžete Food Lifeu osvěžit se malinovkou. Benetona, kreslení na nekonečný papír a taky fotokoutek speciální. Myslím, že to prostřít hlavu a už teď doběhnout do cíle půlmaratonu, když před malou chvilkou teprve odstartoval. Tak to klidně vyzkoušejte. No a je tady samozřejmě stánek titulárního partnera celé akce, tedy společnosti Monet Plus. A tady se opět tipuje o 106, protože probíhá soutěž, jestli Milan nebo Jirka z Monet Plus doběhnou dříve do cíle. A kdo to uhodne, ten má šanci vyhrát krásné hodinky Garmin Fenix v hodnotě 20 000 korun. Takže kdo vás by chtěl, pojďte si ke stánku Monet vyplnit typnout si čas a máte šanci vyhrát nádhernou cenu. Škoda, že to X-ko není malé, protože to by znamenalo, že Garmin Fenix pětkrát od Monet. To by bylo 5 hodinek a větší šance na výhru, ale i tak nádherná cena. Jak říkal Pavel, tak zhruba 3/4 hodinka ani ne. A už tady budou první závodníci v cíli. Do té doby tady můžete užívat doprovodný program, který máme na náměstí. A v 17 hodin a 30 minut měl proběhnout květinový ceremoniál, kdy si vyhlásíme vítěze v jednotlivých kategoriích a v 7 hodin večer potom slavnostní vyhlášení celkových výsledků. Takže to jsou dva důležité časy, 17.30 a 19. Navíc večer ještě budeme losovat ze startovních čísel. Kdo z vás má na trati
zástupce se startovním číslem, což tady bude asi většina, tak určitě jim řekněte, ať se zdrží potom ještě i na vyhlášení, protože v rámci vyhlášení budeme losovat ceny a hlavní cenou je mimochodem krásná, nádherná koloběžka, protože ten stánek s koloběžkami od Jarku Sport tady máme taky, takže můžete zatím omrknout, vyzkoušet. A o kterou se hraje? Která to je? No, chlapi, pojďte mi ukázat. Tady tahle nádherná oranžová, obrandovaná 57. Zlín Film Festival, tak ta je luxusní. To je paráda. Krásná barva. To je na zakázku, ta barva? Ano, to je na zakázku. Pareo. Hodnota takové koloběžky? 10 000 korun. Krásná cena, teda. Super, tak to se těšíme. Někdo z vás vyhraje tuhle nádhernou oranžovou speciální festivalovou koloběžku od Yahoo Sport. Takže řekněte všem, kteří jsou na trati, ať se určitě zdrží na závěrečné losování. Ale nejenom o koloběžku, ale je tam i rádio, které můžete vyhrát. Jsou tam festivalové balíčky v rámci 57. Zlín Film Festivalu. No a jinak festival dnešním dnem jde do finiše. Užili jsme si parádní týden ve Zlíně. 9 dní plný filmu a doprovodného programu. Já věřím, že na letošní ročník budeme všichni vzpomínat, protože se opravdu vydařil. No a krásná třešnička, sportovní třešnička na závěr je právě dnešní den a tento program na náměstí. Sportcentrum Maty ze Zlína, tady má ty skákací trampolíny, ale také na trávníku speciálně bludiště. Holky, tak kdy bude zase další ukázka, co? Jak to máte naplánované? Vypadá to, jak kdybyste doběhli půlmaraton normálně. No, je to trošku záhodné, že ne? V tomhle vedru nedivím se, tak kdy si dáme další ukázku? Odpočinek, půl hodinky a pak? No, tak po páté bude další ukázka. Pojďme trošku představit ještě vaše sportcentrum. Co tam máte v nabídce, kromě trampolínu, už jsme to dneska zmiňovali, ale opakování je matka moudrosti, takže? No tak kromě jumpingu se k nám můžou všichni stavit na alpin nebo na schwimmcycling, tak tady máme ukázku na kruháč, tam máme spoustu různých nářadí, kteří si můžou vyzkoušet přešení pekáč, parkway, cokoliv. Jarek, co jsou super, na Jarek, tam už se můžete taky stavit. Ještě jednou, co to bylo? Jarek, to je takové to závěsné lano, za nohy, za ruce, posunete v podstatě celé tělo od rukou přes píchu, záda, všechno. Kde vás najdeme ve Zlíně? Nahoře na Rumek je badmintonová hala, tak tam. Tak jo? Těšíme se na další ukázku asi za půl hodinky. Já tomu říkám trampolíny, ale je to jumping teda, jo, oficiálně. Jumping a na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 trampolínách za půl hodinky další skákání až do nebe. U stánku NN pojišťovny je živo, protože tady se rozdává jednak cukrová vata, ale taky se tu maluje na obličej, můžete se vyfotit ve speciálním fotokoutku. Ahoj, jak se jmenuješ? Zárko, tak co, už jsi běžela třeba rodinný běh dneska s námi, co? Ne. A na co říkáš? Na cukrovou vatu. Na cukrovou vatu, jo. Tak tolik energie a ty jsi to dneska ani nevydala, co? Nebo zaskákala jsi se spolu na trampolínách, nebo tak něco? Ne, jo? No teda. Tak hele, musíš sněst si vatu, jo? A pak to musíš ale vyskákat. Nějak to vyběhej tady. Tady je atraktivit dost, takže jo? Ať nám náhodou nepřibereš, jo?
ještě jednou krásné dobré odpoledne. Ahoj všem, kteří se nacházíte na náměstí Míru ve Zlíně. Užíváte si dnešního chladného počasí. Pokud procházíte kolem a říkáte si, co se tady děje, tak pokračuje poslední den 57. Zlín Film Festivalu. A v rámci dnešního doprovodného programu se sportuje o 106, protože před asi, já nevím, 5 minutami, možná více, 13 se dívám, aha, tak to už letí. 13 minutami odstartovalo několik set závodníků na festivalový půlmaraton Monet plus Zlín 2017. Nádherný závod ulicemi Zlína podél řeky Dřevnice a zpátky. Trať, která je namotaná tak pěkně, že si vychutnáte krásy Zlína. Ještě v tomhle počasí budou myslet i na něco jiného. Na to, aby v pořádku doběhli do cíle, aby se občerstvili po cestě, dodržovali pitný režim. Držme pěstí, jak to všichni dokončí v pořádku. Těšíme se na ně zhruba na ty první za nějakou půl hodinku. Už by tady mohl být první, takže dá se to zvládnout. Pavel říkal, tuším ten čas nějakých 37 minut. No a dovolte mi, abych poděkoval všem partnerům dnešního závodu a dnešní akce. Titulárním partnerem, jak už jsem zmiňoval, je společnost Monet Plus, která má krásnou kampaň Být s námi. Chceš být s námi? Je to o srdci, každý srdcář na startu se počítá a srdce Monetu bije nejenom pro elektronické platby a digitální identitu, ale i třeba právě pro dnešní akci a závod. Zaměstnanci Monetu taky běží a když si tipnete, který ze dvou zaměstnanců, kteří jsou na typovacích listcích ve stánku Monet Plus, bude v cíli jako první. Máte šanci vyhrát nádhernou cenu, a to hodinky Garmin za 20 000 korun. Takže tolik náš titulární partner. Organizátorem, pořadatelem je společnost Filmfest SRO, spoluorganizátorem Běhy Zlín. Parta úžasných nadšenců, která organizuje závody, dělají to velmi dobře a dnešek je toho důkazem. Podporovatelem je statutární město Zlín. Pan primátor Miroslav Adámek dokonce běží štafetu, takže se ho potom můžeme zeptat na dojmy, jaké to bylo. Pomůže nám i s vyhlašováním výsledků. Hlavními partnery jsou Hervis, kovárna Viva, Realistic AS, Enapo obchodní a jejich energy drink značky Speed. Takže jsem u toho, máme tady speciální Speed zónu, krásnou úhradku ve spolupráci s VSA Extreme, s kluky a partou kolem Janiho Valenty. Chystají pro nás další exhibici na 5. hodinu, takže si počkejme. No a dále děkujeme partnerům Timex ZPS, NN Pojišťovna, Taš Stafa a Purlife, Klimatex, Pražská mincovna, Fly United a jejich projekt Pro Sport Travel, Active Sport posilovna Zlín, Lázně Luhačovice, Top Natur, Padum Continental, TKF, Rajec a mediální partneři Radio KISS a Zlín.cz. Všem moc děkujeme za podporu dnešní akce. Dnes nás čeká květinový ceremoniál po doběhu v 17 hodin a 30 minut, po doběhu tady těch prvních běžců. A potom v 7 hodin večer slavnostní předávání cen a vyhlašování kompletních výsledků. V rámci tohoto předávání taky budeme losovat ceny v tombole, protože kdo má startovní číslo, tak ten má šanci vyhrát. Například, jak jsme si teďka ukazovali tady u kluku z Janku Sport, nádhernou koloběžku za 10 000 korun na zakázku, dělanou oranžovou koloběžku s logem, nebo respektive nápisem 57. Zlín Film Festivalu. Takže na to se může těšit někdo z vás. Zároveň máme takové ceny jako krásné rádio nebo startovné na 3. ročník festivalového půlmaratonu pro 2 osoby v roce 2018. A nebo třeba festivalové balíčky od Zlín Film Festivalu.
půlmaratonem se běžel taky rodinný běh, kterého se zúčastnilo bezmála 400 zájemců, účastníků. To byl taky krásný zážitek. Tatínkové maminky s dětmi si proběhly trať dlouhou 1400 metrů. A ta distance není náhodou 1400, je to kvůli tomu, že v roce 1941 běžel právě tady ve Zlíně závod i legendární Emil Zátopek a doběhl druhý. A toho tak naštvalo a nakoplo, že si říkal, že už druhý nikdy nebude, začal víc trénovat. A víte, jak to potom pokračovalo dál. Takže my ve Zlíně jsme hrdí na to, že díky tomu, že běžec jménem Krupička porazil Emila Zátopka, tak ho namotivoval k tomu, že potom se z něho stala sportovní legenda. Jsme moc rádi, vzpomínáme na to a dneska jsme si to připomněli i rodinným během, který je právě na distanci 1400 metrů. Andro, já ti do toho zkusím vstoupit, protože ne všichni se chcou třeba dívat na ty pohybové aktivity nebo se tam brouzdat jakoby tou expozónou, ale můžou sledovat přímo tady live přenos festivalového půlmaratonu na plus na té velkoplošné obrazovce. Tady, když si stoupnete čelem k radnici, tak po levé straně, tak tam je takové vyvýšené pódium a tam je ta velkoplošná obrazovka a tam přímo živě můžete sledovat, jak se tam vedou vaši svěřenci nebo vaši favorité. Teď už je ta vedoucí skupinka běží tou cyklostezkou jakoby z toho průmyslového areálu, ale jak jsem říkal, všechno tohle můžete sledovat. No a za pár minutek první průběh, respektive do toho druhého kola, do té druhé půlky půlmaratonu. No a za chvilku budeme čekat na vítěze s tou páskou v té cílové rovince. No a loňský čas vítěze Danka Keglera tak byl 39.57. Tak si zkuste podívat na vaše časoměřiče, kolik minut zbývá do toho, kdybychom se tady měli vlastně nachystat na příchod vítěze, ten finish, jestli to bude někdo ještě rychlejší, nebo naopak to počasí trošičku zahýbe těmi časy. No a loňský čas Pavla Vědeckého z Ukrajiny 1.10.09, tak uvidíme, jestli obhájí, nebo taky bude překonán, protože na startu stál i loňský třetí Jirka Petr, který měl čas 1.11.58. Samozřejmě to se bavíme o půlmaratonu. Štafety, štafeta Valachia Rum, tak loňský čas 1.21.24, ty časy byly kolem 19.21 minut na těch jednotlivých úsecích. Tak jestli třeba ta vozovka primátorská štafeta bude ještě rychlejší, nebo naopak to někdo jiný. Myslím si, že někdy kolem 50 štafet těch členních se postavilo na start. Čekám to ještě pár minutek, to trvá. Samozřejmě poděkování partnerům, organizátorům, podporovatelům, no a také všem těm, kteří koukoliv činností se podílejí na zdárném průběhu, ať už to městská policie z Líha, státní policie, speciální složky, tak samozřejmě i těm všem moc děkujeme. Takový náhled na to, co nás ještě čeká. 16.35 by se tady měl objevit první závodník na čtvrtce, na tom čtvrtmaratonu v cíli 17 hodin, tak by tady měl být 17.10 první závodník na trati půlmaratonské. 17.30 slavnostní hodinový ceremoniál, to znamená z každé věkové kategorie, respektive z každé trasy, tak budeme předávat ceny na hlavní pódium. A 19 hodin slavnostní vyhlašování všech kategorií festivalu půlmaratonu Monet plus Zlín. No a 19.30 tombola, tombola statních čísel. Takže všichni ti, kteří nezaběhnou úplně třeba podle svých představ, tak budou mít možnost vyhrát z těch 10 hodnotných věcných cen, která hodí hezky pěkně, co se tady vlastně děje v tom cílovém prostoru. Možná bych to taky nechal speciálně podívaná. Pro pány, děvčatům děkujeme. To jsou hostesky, jak se sluší a patří. Tak.
Žádný usměvý smutný můžu, ale usměvý veselý žijem. Tak, děvčata v cílovém koridoru už jsou připraveni právě na ten slavnostní okamžik, kdy tam natáhli takovou tu šerpu pro vítěze. Takže se tu některé trasy. Tak samozřejmě všechno ladíme pro to, aby to užili nejenom diváci, doprovody, ale především taky závodníci, závodnice, běžci v běžtině. To Ondřej, tak je, už jsme startovali za 14 hodin ten rodinný běh, necelé 400 malých, velkých, starších, nejstarších. Tak se proběhli pěkně ten 1,5-kilometrový okruh tady kolem radnice a zámku. Všichni byli spokojení, to bylo to hlavní. Be happy, právě PES, náš mediální partner. To je moto. Zatím tam není žádný zákupný. Dnešní šťastní běžci v běžtině. Už to tady zaznělo. Ale ještě horší nechat se zahambit. Uděláme průběh tady tím bufetem toho občerstvovací zónou. Konečný had, čekající téměř tisícovku, pěšců obečkyní, opravdu hodně dlouhý, hodně natažený. Tak vedoucí dvojice, jestli vidím dobře, je to tak, jdeme na tu dálku, například čísla. Jsem vzpomínal, že loňský vítěz, absolutní vítěz půlmaratonu, tak Jurecký z Ukrajiny, čas 1.10.09 v loňském roce, jestli bude pokořen nebo ne, to uvidíme. Samozřejmě v loňském roce téměř podobné počasí, no a proto jsme kladli zvlášť důraz na to, aby nebyl podceněn ten pitný režim, respektive ta příprava. Co se třeba týče masáží, tapingu, stretchingu a podobně. Tak budeme fyzioterapie, které má také svůj stan. Tak, Championship, Česká republika, speciální časomíra, CT čipové technologie. Mimochodem ten čip je aplikován přímo na to startovní číslo, které je závodní závodnice. Tak, a mě tady naskakují na tom chytrém přístroji, který se leze do vlně téměř. Je mezi časy a právě ta vedoucí dvojice, tak je Pavel Vědecký a Jirka Petre, kteří v podstatě na něj usadili do první a třetí místo.
asi 35-vteřinová mezera. Tam byl Honza Kolenda, Karel Topič a Filip Vabroušek. Do té desítky ještě se vlezl Petr Vokal a Vlastík Dokoján, Matěj Beníček, Andrej Višňovský a Honza Duchek. A to samozřejmě jenom takové levné nahlédnutí do toho prvního mezičasu. Ještě tam to hodně. A v kategorii výkuže 20 plus, kde to bude už je jako první zatím. 31 Petr. 40 plus Honza Rufek. Říkám, to je jenom takové lehké nahlédnutí. Vlastně Dukovian na jistotu už je v 50. Alexander Mojmirt. Vždyckou klubu odměna za Kopika z Kopřivnice. Taky bude muži nad 60. Valentina Kavalierská. Tak ta vede v kategorii žen. Samozřejmě i na sociální síti, tak můžete sledovat, co se tady vlastně děje. Nejenom na Zlínském filmovém festivalu, ale samozřejmě tady na Monet Plus. Festivalové půlmaratono, čtvrtmaratono. Zkuste kliknout, tam, kde se třeba lajkuje, dávají palce nahoru. A můžete sledovat tohle dění právě tady kolem Zlínské radnice. Širém okolí Zlína. Tak odběhnutá dvojice, která se to rozdá, to absolutní vítězství. To je stabilní číslo 2 Jirka Petr, no a 683 Pavlo Věrecký z Ukrajiny. Bájce Olenského absolutního vítězství. Pavel se prezentoval až dnes těsně před závěrkou kanceláře závodu. Společnost jsou kolegyní z Ukrajiny, která třeba odmělila vítězství s ženama. Tak tolik k tomu, co se tam děje vlastně i tam průběhu závodu můžete sledovat, jak to tam vypadá na těch bufetech, jak se tam dodržuje ten pitný režim a jak se tam občerství běžkyně, běžci, jak tam fungují ty houbičky. Tady bylo přes 2000 nalezeno na jednotlivé ty občerstvovačky. Thank you.
pohoda, takový klid zařuje z tohohle prostoru. Samozřejmě to už se na za chvilku změní, protože vás bude přátelé potřebovat a na to, abyste zafandili ještě v posledních pár metrech do toho finiše. Čtvrt maratonu, když už se chvilím, bude znát svého absolutního vítěze. Myslím, že se zkusím podívat do těch výsledků z loňského roku. To je takový 39,57. Takový běžel Španěl, Kateřina, čas 49.19, takže nějakých 10. Jirka Petr, tak startovní číslo 2, diktuje to tempo, aspoň v těch, v tom prvním úseku z půl maratonu. Obhájce loňského absolutního vítězství, těsně za ním. Respektive o té dvojici, která už jakoby odbíhala svým pronásledovatelům, svým soupeřům. Ale jak jsem říkal, vůbce budou tu maratonci. Budou tady prohobíhat do toho druhého okruhu. A doufám, že tady vytvořit tu slušnou kulisu, jak se sluší a patří. To skvěle zafandíte. Máme plus festivalu půlmaraton právě teď a tady. Zlínského náměstí, všude okolí. Tak by to mělo vypadat. Tak fandíme. Dvojice, je to tak. Pavlo Věnecký a Jirka Petr. Tak pojď, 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 dávej, dávej. 35-37. To bude ten čas. Čím byla časomíra zaznamenala, to je čas. Věrecký 35.37,1 a Jirka Petr 35.37,5. Pilý podklad a černá statovní čísla, to jsou půlmaratonci, půlmaratonkyně. A my už vyhlížíme ten oranžový podklad a černá statovní čísla. Takže oranžový podklad, to jsou čtvrtmaratonci štafety. Mají žlutý statovní čísla, respektive žlutý podklad. A růžová, tak to byla statovní čísla na rodinný běh. A kdo chce, může tančit, a kdo chce, tak může samozřejmě fandit, protože vás potřebujeme. Tak pojď, pojď, pojď. Makej, makej. Tohle by tady mělo zasnít. Hop, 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 král to pič. Ten pátý absolutně, který proběhl král to pič, se kávě vatraval. Statovní číslo 1002, to by měl být Jirka Dohnal, Beaton Valašskou Křičí. To by měl být absolutní vítěz na čtvrtmaratonu při Zlínském filmovém festivalu. Právě teď a tady, na Zlínském náměstí. Můžeme sledovat, jestli to bude ten
finish. Jestli skvěle zafaníte. Stále se tady natáčí. Stále se tady natáčí úsměvy. Smutný mužů. Pojď, makej, makej, hop, hop, hop. Jiří, vítej! Šťastný Tomuš! ...21.36, jestli vidíte dobře. 39.16, tak je ten správný čas. Takže byl pokořen čas loňského vítěze. No a tady je opět průběh do dalšího okruhu. A to byl Filip Zabroušek, dávej Fildo, dávej! Syn slavného triatleta, který dnes má Petr Zabroušek závody ve své královské disciplíně. Tak Petr vyslal mladýho. Jo, pojď, místo druhé, absolutně, na čtvrt maratonu. Mezitím Vlastník Kukovian a Andrej Višňovský. Dávej Vlastníku, dávej! Samozřejmě kůru všech běžců, řezdy na širokého okolí. Kestup a Vlastník Kukovian. Další zkouma na tom jsou Honza Lufek. Pěkné s prýmům, hostopeče. Sadil. Já jsem Finn pro skvělé místo, mám danou klubovou příslušnost, absolutně desátý, aspoň zatím v té první půlce. Samozřejmě do čtvrt maratonu zatím máme v cíli pouze dva borce, to je Jirka Dohnal a Pavel Trmáček. Tak pojď, makej, další z půl maratonců. A to byl Matěj Beníček ke Spuk Team. Pojď, dávej. To byl Petr Vogel. Radek Mizerák, Vojta Sklenár a Honza Pražan proběhli do dalšího okruhu. Madělič na místo třetí na čtvrt maratonu a mezi tím tak Radim Jirka a Robert Bern. No a první žena se tady běhla a to byla Valentina Kojarská z Ukrajiny. Pátině loňského absolutního vítězství. Radek Boris, Mira Dříbal, tak pojď. Druhá žena a to je Jana Žaludková, Jani dávej. Zdeněl Hnutek za jednou žaludkou, která běží absolutně druhá, se sluchátky na uších. Tak místo páté a Míša Řezniček, před ním ještě Radek Boris. Teď se bavím samozřejmě o čtvrt maratonu pro všechny ty, kteří už mají cíl. Mezitím 0-0-24 a to je Marek Ošťálek, Tomino. Tak makej, Marku. Hop, makej. A Roman Kašpar. Kováno syndrom tým. Ještě pojď, není ty diváky vůbec slyšet. Říká Joška Gardelák.
Samozřejmě tady se taní všem. Petr Borský, Míša Řezniček a Blažek Pavel. Stejně tak Jirka Červenka, ti nabíhá ještě do dalšího okruhu. No a Jirka Červenka už je v cíli, vypadá to, že šťastný muž. Sice ty tepy tam budou ještě určitě hodně, hodně vysoko, ještě za tou maximálkou určitě. Tady se běželo o vteřiny. Řekl bych, že tady je to na hraně kolapsu. Pěkně André Dubovecký finišuje skvěle. Aby se ještě do top ten na čtvrt maratonu. Je to tak, 8. místo, absolutně by tým Sazovice André Dubovecký. Mezitím Jirka Sedlák a Majduš Ondřej do dalšího okruhu, tak si to užívejte, pánové. Radek Soukup, dávej Radku, dávej, makej. No a první vodič. Dalibor Krejčí, Felišik a Honza Beslezina. Finishmenu, respektive jeden z těch prvních finishmenů ze štafet. A mezi tím na čtvrtmaraton dobíhá do cíle další z borců. To byl Ivan Balíček. Jsou 10. Karel Sikora, Sikora Rana. A Blesk Frišták. Štafeta. Březovská bedna. Zatím třetí ve štafetách na tom prvním mezičase. I prvním předávkou. Jo, ještě pojď. Makej. Libor Vandolský, Pavel Hlavinka, Kamil Kotlík, Petr Ondřej. Tak pojď. Makej. Ten můžete sledovat přímo live. Takhle tom trošku odvráceném příběhu tohohle sportu. Jak se běží na maximum, jak se kolabuje za tou cílovou páskou, jak se běží na maximální výkon, na maximální tepy. Michal Šuchma, Hrtývo. Tomáš Vítek a Broně Batouch. Tak dávejte, pánové, pěkně do toho maximum. Oliver Samarda. Daniel Ptáč, Pavel Gajdušík do dalšího okruhu. Kamil Válek a Roman Filkorn. Další šťastná žena, Lada Jevčitková. Lada, ještě vydrž, makej. Za ní vlastně doubali, Láďa Kaš. Martin Pekár a Petr Minarit do dalšího okruhu, stejně tak jako Jakub Turcan. Tak pánové, maximálně si to užívejte, maximální sportovní zážitky. Zdeněk Vaculík, Háboši, další z těch štafet. Denda Vaculík, Richard Ják, Pavel Kavlečík. Tak pojď. A absolutní vítězka na čtvrt maratonu je v cíli. A je to Václavková Divišová Slávka, jestli čtu dobře. Hvězdíneček Péčko už na trati štafetového běhu. A kdo je tak až zafandí a zatleská všem těm, kteří mají startovní číslo na prsou, na hrudi, na rozkroku. Stejně tak jako Petr Přikryl, Belgiogo, Lukáš Kojtu, další z finishmenů. Marek Mar-
Matušilo, Martin Doložil, Jirka Slováček, Petr Mikeš a Pavel Baloušek, Venca Láta, Tomáš Bován. Pro akce štafeta probíhá do dalšího úseku. Tak pojď, makej, hop. Vlastně Martina, Bomil Holeš, Petr Spurný, Jan Behuň a Petr Manas. Do dalšího okruhu. Slitskou Monet Plus z filmového festivalového Pulmaradonu. Ještě jednou všem krásnou sobotu. Všem kamarám, k jejich svátku, všechno nejlepší. Jsem běžecká naděje, i to můžete mít napsáno na triku. Hitler Aleš, Honza. Libor Reich, Honza Buček, Juška Sába. Jakub Ragnar v cíli, Pavel Hájek, Trča Hrbáčová, Trčo makej, nejdej to těm chlopům zadarmo. Samozřejmě i tady pracuje ta mužská ješitnost. Jirka Petr, Zenta Vrága, Tomáš Melzer, Pepa Procházka, Tomáš Vícola, to jsou ti, kteří tady probíhají. Honza Beccica, Jirka Pavlica a Tomáš Tranužek. Už je v cíli čtvrt maratonu. Maria Sikorová, Vlastia Sikora, Roman Střevský, Lukáš Kopunec, Cišecký Roman zo Slovenska, Radim Julina, Roman Holík, Radim Lachický, Radim Brba, Lukáš Hodný v cíli a Marta Tomášek. Opět finish. Pro Radka Jurčíka a další skupinka a další šťastná žena do dalšího okruhu. Tak, Ivča Budešová, Ivčo, makej. Peťa Jenišová, Kestup tým. Za ní Radek Otáhal, Jirka Marek a Petr Pecica. Martin Krhovský, Jára Pospíšil. Takata a makej, pojď. David Balajka, Joška Divoký, Jata Krpenský, Lukáš Pecila a Lukoš Lupínek, Jarda Mická, makej. Není slyšet ty diváky, ukazuje chytrý vodič, trasér, Pavel Gajdušík, Otodočka, Martin Lunda, Jarda Podhajský, všem těm faníme. No a finish pro dalšího čtvrtmaratonu a to byl Lukáš Krátký. Suska Koudelková, Jožica Martin. Tak pojď, makej. Tak by to tady mělo znít, tak se paní. Tak pozdravujeme všechny, další šťastná žena. Zuzka Koudelková, Lenka Touralová, Jirka Kamounek, Pamela Nostra tým, Zenda Jonášek, David Vacke, Viktor Dubovský, Milan Vrátil, Rastia Štrbka Slovenská, Martin Macek, Jan Čarsavová, Martě Šlahar a Karel Denek, tak. Neskutečný finish a Michal Žáček a mentry stres pod tým. Protéžička Juška Běhan a štafeta Dream Team, základní škola Martin Cicha, Tomáš Perutka, Petra Katalina, Pepa Svačina, Inklamára tým, Jana Bílková, Lucka Vondrášková, Jana Kolánová, Magda Novotná, Jarmila Petričková v cíli a mezi ní Honza Paták, Tomáš Bílka, Ferča Havlišková, makej. Ještě pojď, hezky, pěkně. Samozřejmě.
samozřejmě cíl pro čtvrtmaratonce. Honza Pinkáš, Marek Marušák, Tomáš Havrník, Přemysl Tomáš. Pánové, užívejte si to, pojď, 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 makej, makej. Už jenom jedno kolečko z té půlmaratonské distance. Galantně, pánové, pustili svou soupeřku. Verčo Jinkovo, Verčo, vítej v cíli. Radimotár, Tomáš Hrubc. Další šťastná míň, žena míří do cíle čtvrtmaratonu. To byla Skácelová Žanetka, Valerie Chalupová. Ivča Bursová, Marta Bakule, ty všichni. Tak ještě stále běží do té druhé půlky lidského podatku filmového festivalového půlmaratonu. Pěkně 720 na hrudi. Šťastná žena. Kristina Hlaváčová, finish.
Jo, makej, makej! Prej tady není slyšet žádný fandění, žádný pozbuzování, jak se sluší a patří! Jo, makej! Pavel Krejčiřík, Petra Zincáková, Jožko Malouch, Jirku Brázdil, Lenka Vítová, cíli. Makej, makej, pojď, pojď, pojď! Ještě pojď, pojď, pojď! Jak jsem říkal, někdy pracuje trošičku i ta mužská ješitnost. Tak dámy, zkuste to zpříjemnit těm chlapům. Jana Sitárová, Anna Tomečková, Tomáš Skok, Petra Kralová, Petra Balíčková, finish. Pavel Plava, Petr Honek, Radek Pavlas, ještě to mají dvojku před sebou. Nekala Ondrej a mezitím Petr Moris v cíli. Pojď, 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 pojď. Někteří takovým tím letním pohledem koukli napravo, kde už se finišuje. Ale tady blíž ke Znické radnici, tak tohle jsou pání kostýmy. Pojď, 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 makej, makej. Martin Vašáda, Pavel Naško a finish! Hezky, pěkně, tak tady, to bylo krásný. Kačka Hola, Marta Čech a Lucka Matoušková v cíli, stejně tak jako Píša Balerinová. A další a další, kteří mě tady naskakují, vidíte, čipové technologii, čempionček. A samozřejmě další nabíhají do dalšího okruhu. Tak jako Zuzka Konečná, Jana Miškarik, Patrik Stegman, Milan Kop, Jana Vašák, Jan Gabriel. Ondrej Kubáň a Radek Kubáň. Radka Krepenská, Markéta Hrabinová, Jirka Přibyl v cíli. Ale spod bombardáci, finišuje štafeta. Sedláková Kristýna, cíl. Silva Vyáková, Nikča Vrtlová. A Jana Česlarová, holky, užívejte si to. Pojď, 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 makej, makej. Něco malý to včas hodinu, ukazuje to časomíra. Samozřejmě, můžete sledovat. Je na sociální sítě, zkuďte si klikrou. Testovali půl maraton. A tady na bankoplošné obrazovce taktéž, co se tam děje na trati, na těch bufetech, na špici závodu. Marta Vaculík, Gustav Hrabal, Šneci na útěku, štafeta, další šťastná žena, Martina Marinová, Martin Machej, Machej. Pača Krejčová, Kapča Vašátová, Janča Bujáčková, Benča Bouček. A Pavla Mrklíková, Jelinek Trading, štafeta. Tak pojď, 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 Machej, Machej. Tomáš Fianta ze Slovenska, dávaj, dávaj, hop, hop, hop. Dravý kolena tým a Hojco Berza, Pavel Takáč, cíl. A čtvrtá na tonu, Zuzka Večerková, naopak ještě jedno kolečko před sebou, stejně tak jako Jirka Laštůvka, Elča Sýbová, Eliška Matuštíková a Evča Fialová v cíli, vítejte dámy. Radka Nováková v cíli, mezitím Diana Orsáková a Barča Chládková si to jedou, ještě užijí, respektive běží si to užít. Jsem běžická naděje, tohle můžete mít taky na triku www.naděje.cz, zkuste tam kliknout, zjistit víc nadějní běžci. Jana Hličková, finish, stejně tak jako Jaroslava Válková, finish čtvrt maratonu.
mám tady první ztráty a nálezy, přátelé, pokud maminka nebo tatínek hledají jednoho šikovného chlapečka, kterýho jsme se tady ujali, zatím už nepláče teda, má takovou krásnou čiltovku, je cool, ta čiltovka, tak tady před radnicí, před tím stánkem zvukařů a časomíry, tady je jeden z pořadatelského týmu a má tady chlapečka v náručí, který hledá tatínka, maminku. Kolik ztráty a nálezy, samozřejmě děláme maximum pro to, abyste si to jej maximálně užili. Tak doufám, že chlapeček najde, maminko. Dáme kokino, jasně. Malý lego dáme. Tak. Tak má Jakubčová, Jakubčincová je v cíli. Bez ní Pavla Ujmanová do další půlky nabíhá. Šarka Dědicová. Jana Stoupilová. Josef Šimčík do dalšího kolečka, stejně tak jako Stanta Jurča a Marta Vyhorál. Pánové, není tady diváky slyšet, že jo? Žádný pozbuzování tady nezní. Tak zkuste podpornit třeba Anetku Zalíckovou. Anetko, makej, makej! Tři chlapy za tebou běží. Matěj Maliňák, Pavel Berka, Krata Hlásný, Tomáš Platný, finish, stejně tak jako Ksenia Minková, na tom čtvrtmaratonu Gabriela Otázková a Míša Mikošková, ještě do dalšího kruhu. Finish pro Terezu Bujmelkovou a Katarínu Peranovou, stejně tak jako Martinku Šperkovou a Petru Strojilovou. Mezitím Milan Kažo, Honza Polišva, finish, Richard Vodávek a Zdena Červinek do dalšího kruhu. Finish pro Milana Pozlovského, Milana vítej v cíli. A do dalšího kruhu Pepa Kavan, Speed Štafeta. Tak, nabíhá do dalšího úseku. Stejně tak jako Jaroslava Němcová. Jaroško, makej, makej. Mezitím v cíli Romana Valigurová na čtvrtce. No a Petra Dojmanová. Míra Medreva. Ten marš. Štafeta, Jana Benadiková, Martina Baril, Petr Kučera. No a finish pro Šárku Kadlčíkovou a Zdenka Havelku. Frnštátka Arita Štafeta do dalšího úseku nabíhá a finish pro Martinu Drgácovou. No a další šťastná žena běží na čtvrt maratonu do cíle a to je Katarína Paranová. Kačko, vítej v cíli. Další šťastná žena běhá tady s náma a to je Dagmar Dvořáčková. Dášo, makej, makej, to dáš. Na to máš. Filip Veselý, Stanta Smrtmaný a Darina Jelínková je v cíli. Mezitím Radomír Navrátil na tež cíl, ale Michal Hancilán a optimisté amatérští štafeta do dalšího okruhu. Jarmina Rožníková do dalšího okruhu, stejně tak jako Maruška Tomelová. Maruš, makej, makej, to dáš! Verča Hlaváčová v cíli, Janka Večerková do dalšího okruhu, stejně tak jako Vladimíra Lagová, Lucka Kanovská a Krasomíry Štafeta. Finiš pro Lubina Balcera a Martina Ratajského a Míšu Dočkalovou. Vítejte v cíli. Doufám, že jste si to maximálně užili. Do dalšího kruhu zase nabíhá Deniska Hlášová z Slovenska. Tak makaj, makaj! Hodně meškáme, hej! Aby se mohla povedat dobré tu na bolo. Želvy Frišták Štafeta. Tomáš Granka, Martin Divoký. Pro Martina Finiša, Zuzka Macháňová a Zlatuše Vytázková. Zlatuše už je v cíli, mezi tím Petr Jurča a Radek Strnka finišují, ale Karel Zámečník, Marcel Kurka, Andřej Hruboš do další půlky. Moča Behunová v cíli, stejně tak jako Petr Maler, vítejte. Nadějní běžci štafeta. Mechanická Karin, makej, makej, ale už se v cíli, takže pohoda, stejně tak jako teď mohutnej finish a v cíli je Miriam Jacušková, Miriam, vítej v cíli, doufám, že jsi to maximálně užila,
zkus to tam také olajkovat na ty sociální síti. Miroslava Kovačová a Petr Důbrava. Mezitím, co Petr se vydává do dalšího kruhu, tak Mirka už je v cíli. Stejně tak jako Miroslava Machatová a Marek Machala do dalšího kruhu. Soňka Kozová v cíli a mezitím do dalšího kruhu David Kadrnál. Stejně tak jako Jirka Trchalík. Hezký kostým, to se cení. Nikča Hrlandová, Láďa Višňovský, Roman Čermák a Pavla Višňovská. Finish pro Teresku Fasunovou, Teres, vítej v cíli. Dámy si ještě dají pěkně dlaničky. A to byla Ivča Krenovská, Berča Sanáková, Robin Bato, Evča Solařová, Fabiano Colombo, Suska Suzilíková, Robert Kolorza, Šárka Cachmanová v cíli. Penultým jednička, štafeta, tady proběhla stejně tak jako penultým dvojka. No a mezi nimi ještě se měnil Petr Stolarík. Další šťastná žena do další půlky a to je Jana Vetešníková. Jany, makej, makej, máš na to, to dáš, užívej si to. Tatiana Kraťochvilová, tati, dávej, dávej, makej, makej. Vydrž, Tatiano, vydrž. Stejně tak jako Strašil Ondřej a David Taláš do dalšího kruhu. Mezitím finish pro Míšu Bittnera. No a další šťastná žena už se tam blíží do finiše, čtvrt maratonu. A tou šťastnou ženou tak je Markéta Jiříčková. Markétko, vítej. A mezi tím Robert Madonna do další rundičky, do dalšího kruhu. Stejně tak jako tam konečný. Další šťastné ženy, jako je Lana Klímová a Hana Kratochvílová. Stejně tak jako Jirka Vidmus. Finiš pro Pavla Černého, Michalička Adopča a Ilona Kulánková do dalšího kruhu. Dámy, tak to dáte ještě kousíček. Něco přes 10 kiláčků. Jata Rovnožlák, to byl Mia Štafeta a čtyřlístek Štafeta. Stejně tak jako další šťastná žena a Ludmila Sedláčková. Liduš, makej, makej, to dáš, na to máš. Jestli jdeš na speedu, no problém. Samozřejmě Speed Energy Drink, nejenom tady v té speed zóně kolem Jany Valenty, takové to extrémní lítání na bajcích, na koloběžkách, ale taky tenhle Energy Drink pro všechny běžkyně a běžce. Další šťastná žena v finiši do čtvrt maratonu. Tak a první půlmaratonec už se blíží, už se nám blíží do finiše. A samozřejmě fandíme, fandíme všem, všechny pozbuzujeme. Dominika Haláčová zo Slovenska, Vencališka. A absolutní vítěz Pavlo Věrecký, 1:12:00. Absolutní vítěz Monet Plus festival půlmaratonu. Teď a tady na Zlínském náměstí už se nám budou trošičku prolínat ty kategorie, tak zkusím ještě na vysvětlenou bílý poklad, černý startovní čísla půlmaratonci, taková ta oranžová podkladová barva, čtvrtmaratonci, to znamená něco malinko přes 10 km. Vypsaná trasa. No a absolutní vítěz obhájce loňského vítězství Pavel Věnecký z Ukrajiny. Už to máme za sebou. Jeho čas 1:10:09 za loňský rok. Bohužel nebyl překonán, ale v tomhle tropickém počasí musím trochu říct, že zimu přidalo léto. No a máváme, pozbuzujeme všechny. Alena Smolíková, finish. Mezitím Alena Chodilíková, Alčo, makej, makej, to dáš. Gabriela Švenková, finish. Samozřejmě teď už zase vyhlížíme. Je to tak, místo druhé, absolutně.
na Mile Plus filmovém maratonu Jirka Petr vylepšil kolumbské třetí místo. A David Polášek, Hello Kitty tým, do dalšího okruhu, aby si to užil. No a uvidíme, jak to doplní ty stupně vítězů. Na tom absolutním pořadí, kdo bude na ten květinový ceremoniál. Tak stupní vítězů na tom nejnižším stupínku. Pěkně, tady se běželo v páru 1101. A to je Kolene Phantom za Singa. Singular tým a Evgenia Žirková. Singular tým. Finish pro tento pár. Anton Olenev a Evgenia Žirková. Stejně tak jako finišovala Irena Buráňová. Naopak Marek Honza do dalšího kruhu. Jitka Cachia, Iveta Fulminová, finish stejně tak jako Irena Buráňová, takže vítejte v cíli, přátelé, ale tak kotíková finish. No a Jaroslav Přemysl do dalšího kruhu, finish pro Kateřinu Krejčí a Pavlínu Ptáčkovou dálně. Doufám, že jste si to maximálně užili, stejně tak jako doufám, že jste to užil i Honza Kalenda. Volnoběžci, štafeta. Míša Geržová, finish, stejně tak jako Simča Pavelková a Adela Olšinová. Dám mu vítejte v cíli a Honza Kalenda, absolutně třetí místo na Monet Plus filmovém půlmaratonu a Přema Žaludek dnes si odveze z Zlínského náměstí brambory za čtvrté místo. Tolik samozřejmě jenom neoficiálně. To pořadí bude vytištěno pěkně černé na bílém a na tom informačním panelu budou vyvěšovány ty výsledkové listiny. Ještě jednou všem krásné plodové odpoledne tady na finiši nejenom Zlínského filmového festivalu, ale taktéž na finiši Zlínského festivalového Monet Plus půlmaratonu a čtvrtmaratonu a na finiši štafet. Respekt pro tyhle pány a pro tuhle dámu, kteří probíhají do dalšího trhu. To byla Kristýna Zábojníková, Martin Janoušek a Luboš Topita. Stejně tak jako Verča Malaníková, Verčo, makej, makej, to dáš na Tomáš. Další šťastná žena se blíží do cíle čtvrtmaratonu. Podle toho oranžového podkladu startovního čísla tou šťastnou ženou, která teď finišovala, je Ivča Saránková. Ivčo, vítej v cíli. Samozřejmě zdravotní služba je v plné permanenci. Apelovali jsme na všechny, kteří si připli to startovní číslo, aby dodržovali ten pitný režim. Samozřejmě to platí pro všechny, když pro diváky, pro doprovody, protože při tom maximálním fandění je potřeba taktéž dodržovat tyhle zásady, abyste neskolobovali. No a další šťastná žena, Markéta Lukašíková. Marké, vítej. Doufám, že jsi to maximálně užila podle toho mokrýho trička. Familionostra štafeta do dalšího okruhu. Tak první trojka už je tady, respektive první čtvrtka. Další šťastné ženy, galantně muž pouští ženy před sebe, to víme. Martina Červenková a Pavlina Hůrková a Tomi Rydikovský do Slovenska. To
pustil tyhle děvčata. No a samozřejmě dala Alinkarová je v cíli. Danuš, gratulace tomu parádnímu času. Stejně také umíš jako Šparová v cíli. No a Karel Topič v cíli. Samozřejmě za čtvrt maratonu. Nikdo tomu neuteče, kdo chce, tak ať si s náma zaspívá. Samozřejmě veselý běžec, to bylo naším cílem. No a také běžkyně samozřejmě. Kdo chce, si může zpívat po slovensky, po moravsky, po česky. Běží pro handicap. Velký respekt pro tuhle skupinku. Dárcovský SMS běží pro handicap a Zelenka Zlín. Díky moc a velký potlesk pro tuhle skupinu. Velký respekt. TMS Klika 30 na 877777. Zkuste kliknout dárcovskou SMSku. Běží pro handicap Zlín. Na 877777. Zkuste se přesunout z těch sociální sítě, kde můžete taky sledovat dění na Zlínským filmovým festivalu a také na filmovým festivalovým čtvrt a půl maratonu. Kateřina Mrázková, Kateřina Kopalová, Flora Hlaváčová, Gabriela Janáčková v cíli. Pohoda, klid, tak to má být. Maximum sportovních zážitků, skutečně společenská událost, lidský festivalový, půlmaraton, Mone Plus, Makej, Makej, Dunáš, Jirka Vašek, Jiří, dej do toho všechno, víš, jak to zasněl ráno. Nejhorší je prej nechat se vyjecovat, ale my jsme se zhodli, že ještě horší je nechat se zahambit. Ale to tady jde. Jednička běží do cíle. Renata Jašková. Renata Jašková. Tak, Andrej Višněvský. Finish. No a jednička není nikdo jiný než Kamil Guriček. Kamile, makej! Na to máš, to dáš! Už jenom kvůli tomu svýmu kouči. Bob tě zodpovědně připravil a šťastný ženy běží do cíle čtvrt maratonu. Adela Mikešková, Andra Zelingerová a Anička Zelingerová. Šťastný ženy v cíli. No teda toto Filip Babroušek, ten samozřejmě finišoval na maximální čas, tak si nevšiml, že tam běží nějaká ženská před ním v těch maximálních tepech. To tě Filipe maximálně teda omlouvá, protože finiš pro Evču Zapletalovou. A jak jsme říkali, ženský se předbíhají, i když tam ta mužská ješitnost určitě hodně zapracovala někdy. A jasný, že v těch maximálních tepech, v tom maximálním nasazení, jak jsem říkal, třeba Filip přehlídnul nějaký děvčata. Filipův čas 21.43, bavím se samozřejmě finish půlmaratonu, Monet Plus filmového festivalového půlmaratonu. Tak cirka 10 minut po proběhnutí nejrychlejšího muže se tady loni objevila nejrychlejší žena. Tak doufám, že nám neunikla. Už tam chystáme tu stovu naše hostesky, krásný hostesky, který si upravili ten úbor. Tím pořád za Skindrikem Radek Saděl. Finish půlmaratonu. Stejně tak, jak to Petr Vogel z Berlín. Německý reprezentant Averča Korvácová je v cíli. Honza Rupek. Finish. 1.23.10. Můžete zkontrolovat na časomíře. Oranžový podklad, to znamená čtvrt maratonská distance. A
cíl pro tyhle borce, kteří dobíhají, a to je Honza a Pepa Duchoňovi. Pánové, vítejte v cíli. Kluci stylové z Baťušky, které byly připraveny pro všechny, kteří se zaprezentovali, zaplatili si startovný. Šťastná žena Komčou Táhalová. A šťastný muž míří do cíle a tím je Martin Hastík. Marťa, vítej. A další šťastná žena, už tak jenom jakoby na Robocopa, Evča Mihaličková. Evče, vítej. Zlo-Slovenska, dobré tu na bolo, čo? Evčin čas je 1.24.00. A jestli vidím dobře elitní desítku, tak uzavřel guru všech běžců ze Zlína a Širokého okolí Vlastík Bukovian. Casbook tým 1.23.34. Tolik jenom takové letecké náhlednutí do té championship časomíry, do těch chytrých přístrojů, které to tady všechno mapují, všechny tyhle sportovní aktivity. Samozřejmě paníme všem těm, kteří mají na hrudi, na rozkroku, na prsu to startovní číslo. Stejně tak jako teď finišovali Vojta Sklenář. Vojtěchu, vítej v cíli. A další šťastná žena ze čtvrt maratonu míří do cíle. A finiš pro tuhle ženu, a to je Gavča Prčková. Gavčo, vítej. Gavčo, rany. V pohodě. Samozřejmě letos v té cílové době ve stínu, když to vezmeme proti Loňsku, kdy spousta běžců a běžkyn tady kolabovalo, tak si myslím, že letos je to všechno v pohodě. Všichni v pohodě, všichni happy. Jo, tak faníme všem těm, kteří mají to startovní číslo. A všem těm, kteří našli tu odvahu, stejně tak jako Radek Mizerák a Péťa Filipová. Péťo, vítej v cíli. Schovejte si startovní čísla, budete je potřebovat. Péťa Filipová. Finish. Perča veselá je veselá v cíli. Nejenom příjmením. Protože už to máme za sebou. Za sebou, za sebou. Ale ještě tam máme hodně běž. A běžkyní a to, co se tam děje, můžete sledovat. Chceš být s námi? www.bytnisnámi.cz Monet Plus. Tak to správně bije. Festivalový půlmaraton Monet Plus. 3.6.2017 16.00, to byla ta startovní hodina. To zazněl. To je další šťastná žena v cíli. A to byla Valentina Kylianská, Ukrajina, absolutní vítězka. Její čas je 1.26.59. A většina, to byly taková jakože pohoda. Ukrajina, Ukrajině. Valentina vypadala, že běžela teda jakože v těch maximálních tepech. Protože běžel od Price Money. Tady se pořadatelský tým držel. Takového toho, že je potřeba rovnoprávnosti. Samozřejmě finish pro další, jako byla